Zdarec lidi, určitě jste si říkali, jak by asi vypadal gameplay z modu Rise and Fall na Mafii, který dost často vydáte na YouTube, a proto jsem se rozhodl, že ho teda natočím. Každopádně to máte taky jako odměnu za těch 500 odběratel, co jste mi tam nabouchali, dámy a pánové, jste naprosto boží, děkuji vám. No a asi na začátek, co bychom si řekli jenom o tom modu, že by se to mělo odehrávat zhruba ve 20. letech 20. století, a mělo by se to točit celý okolo vlastně Peponeho, pro kterýho by měl makat Salieri a Morello, takže by to mělo být z doby ještě vlastně před mafií, zhruba 10 let před prvním dílem. Takže asi tak nějak, víc vám o tom říkat nebudu, no a pustíme se do toho, dámy a pánové. A hele, už jsem myslel, že budem volat pohřebáky. No já, potřeboval jsem se pořádně vyspat. Radši pojď, starou už je dneska nervózní. Všichni mají práci, jediní my dva se tady flákáme. No konečně, že jste tu, mám pro vás práci. Co budeme dělat, šéfe? Jeden můj speciální klient si objednal kvalitní whisky za spoustu peněz a potřebuje jí co nejdříve vyzvednout. Jo, tak dobře. Kam to povezem? Na venkově za městem u té velké farmy budou čekat u ohrady se zamaskovanou zásilkou, nejspíše jako balík sena. Dobře, tak to bychom měli vyrazit. Zatím se mějte, pane. Ragazzi per ora. Tak jdeme, Enio. Práce nepočká. Nikdy seš tak zapálený do práce. To víš, dobrý den. Tohle bude asi ono, co? Vidíš tady jiný auto? Takový prdítko jsme dostali a jedeme vyzvednout zásilku, která má být teda schovaná v balíku sena, co jsem tak pochopil. Kámo, tady to je všechno totál předělaný, koukám. Nebo jakože víš, Salieri bar, že není označený a tak dále. Kámo, jedu takhle za večera, jo, ani žádný osvětlení nesvítí, jo. Cože, jak po něm začíná střílet, ne, si děláš srandu. Jak to po něm kropil, to je frajer. Ale oni mají všichni tady ty bolty, nebo co to je všechno za typ auta. A je dobrý, že je odemčená jakoby celá mapa, že to není zavřený jako v klasickém příběhu, že se tady můžeme projet úplně všude. Každopádně mega se mi tady líbí to zpracování těch tachometrů a všeho. Je a já jedu špatně, tak co tady dělám, sakra? Ty tachometry a koukám, že i možná ten kompas je trošku jiný. A dost popravdě se mi to líbí, je to lepší než v té klasické mafii. Nevím, jestli to je tím, že to má jakoby lepší texturu nebo to, ale prostě celkově mi se líbí tady ten jako retro vzhled tady těch tachometrů a budík, což je úplná bomba. Tak a my jsme se dostali teda za město. My máme funkční mapu za městem, tyjo, to je paráda, takže už to neukazuje, že jsem mimo mapu. Co to tady je? Na hlavní cestě je policejní šťára. Vem to raději lesní cestou, dobře, takže asi tu ji máme jet, chápu. A máme vyzvednout tu zásilku alkoholu, jo, fajn, dobře. Kámo, to je hustý tohle sto. A hnedka na venkov, to je bomba. Doprčic. Co je? Nevím, nejsem sice mechanik, ale pokud tohle auto nejezdí na uhlí, tak bych řekl, že se vaří motor. Do prdele, aspoň si můžeme udělat kafe. Co teď? Hele, kyblík, zajdu pro vodu. Já tady raději počkám. Hele, kyblík, to je zrovna náhoda, jako víš co, najdu zrovna kýbl v momentě, kdy ho potřebuju. Tak, a teď se ale nějak musím dostat pro vodu, kámo, kudy se tam jako mám... Tam spadnu, nejde vole se tam dostat, jako kudy tam mám jít. Tady jsou všude hrany, víš co, a když tam spadnu, tak už se nedostanu nahoru. No počkej, takže musím teda sem dolů to zběhnout a tady nabrat vodu teda, jo, chápu.
Ale, ve vzduchu cítím pálenku. Někde tu bude skrytá lihovarna. Cítíme pálenku, ale odkud? Ten frér na to má čuch docela. Přesně ví, odkud vítrvané, ale teď mi řekni, jo, aha, mám jít přesně tamhle na to místo, jo. Takže já už jsem skoro tady, jo, mělo by to tady někde bejt, ale já tady nic nevidím, teda osobně. Co to tady děje? O tomhle Pepole určitě neví. Dobře, takže jdeme teda zpátky asi k tomu autu teda, nalejt tam tu vodu a musíme informovat Peponeho, takže asi pojedeme zpátky za Peponem, nebo nevím, možná se s ním někde sejdeme a řeknu jim to. Tady to vezmu podél toho krásného hustého lesa, jo, samozřejmě tamhle přímo na ten most, ať tam můžu dolejt do toho auta tu vodu a můžeme konečně jet dál. To bys mi, Marku, neuvěřil, co jsem zacítil a hlavně viděl. Copak? Tam v lese se to pálí ve velkým. Jsou tam sruby, až na to, že je tam dost Irčanů, co to hlídá. Irčanů? To poznáš. Čepičky, zrzavý palice. Tak nebudeme otálet. Doděláme tenhle kšeft a zavoláme Peponem. Jo, takže doděláme kšeft a pak zavoláme Peponem. No, takže ještě štěstí, že jsem jel napřed, protože bych tam teďka úplně zbytečně stál. Olololo. A čekal, až se vykecá. Ono se to nezdá, ale to autíčko docela fičí, tyjo. Tak už se tady blížíme na nějakou cestu tady teda. Nevím, kudy mám jet, dobře. Trochu se tady otočím. A z čeho mám největší strach, je tamhle ta kontrolka. Nevím, jestli jste si všimli. U toho tachometru, jo, je taková malá kontrolka vody, která aktuálně je teda v zeleném, jo. Nevšiml jsem si, jestli se úplně teda hejbe. Ale z té kontrolky mám takový jako obavy, protože normálně v té mafii nebyla a jako jestli ta věc tady funguje, tak jako nechci každou chvíli do toho auta dolejvat vodu, abych to kladil. Já doufám, že ta kontrolka jakože funguje, ale ne každý auto se bude přehřívat, takže to by mohlo být v pohodě. Ale zatím se to nějak nehejbe, já doufám, že to na tu červenou ani nedoleze. Kámo, tady musím opatrně, protože proti mě jezdí všude auta, tak se nechci vysekat a zároveň chci tady ty předjet. Dobrý, já se nepotáhnu za ním, ale já se nechci táhnout za ním zbytečně, já si to chci tady vyjet v klidu. A jako první, a tě když tak kolona za mnou, jo, to by mohlo být lepší, než se táhnout za kolonou. Totva se tady škrábu, ale už jsem nahoře, hurá, mám vyhráno, teď už to zase můžu přepnout zpátky. Můžeme jet. Kudy tudy, jo, tady se pak dáme doleva, chápu, to by mělo být v pohodě, a pak se tam napojíme a jedeme doprava, dobře, a jinou odbočku tam nikde nemáme, takže by to mělo být v klidu a měli bychom tam dorazit úplně v pohodě. Jaká je tady venku vůbec povolená rychlost, ukáž? 60, že po mě nejdou policajti, když jsem tu rychlost překročil, nebo počkej, ono možná ten omezovač na 60 tam je nastavený jakože automaticky do města. Ne, tak jestliže ve městě má 60, tak tady by mohlo být třeba reálně 90 a to s tímhle autem ani nedosáhnu, proto po mě nejdou. Tady je ta zatáčka, jsme říkali, že pojedeme doprava a pak už by to tady někde eventuálně mělo být, jo, jasně, tamhle před tou zatáčkou a to vyzvedneme. A pojedeme asi zpátky do města teda. Já doufám, že ten balík nebudeme muset nějak extra zdlouhavě tam nakládat. Že to je jenom čapnem a pojedem. Takže jo, tamhle stojí, už je vidím, tamhle jsou. To vezmu tady takhle zkrátku přes pole. Tak, jsme tady. Jdeme teda vyzvednout ten chlast, který by měl teda být schovaný v tom balíku. A jak jdu s tím kýblem furt. Chlapi, jdete pozdě, už jsme chtěli odjet. Nicméně naložíme tento balík sena, je tam podle dohody 100 flašek kvalitní whisky. Jo, a pozdravujte Feličiho. Hrozně se omlouváme. Měli jsme trable s chladičem u auta. Také se mějte. Tak jedeme. Vím to kolem toho motelu za městem. Zavoláme starýho. Šéfe! Ano? Nějaký problém? Našli jsme celkem zajímavou lokalitu. Pálí se to tam ve velkým, je tam zhruba 10 ozbrojených Irčanů, ale s drobnou posilou je úplně v pohodě zvládneme. Nevím o nikom, kdo by pál kousek od města, ale já si kšefty přebírat nenechám. Pošlu za váma Lorenza a Vilio. Máte u sebe dost střeliva?
Máme. Je to kousek za čínskou čtvrtí. Lesní cesta, ulávky přes řeku. Dobře, vyčkejte na náš příjezd. Přijedu taky. Bude nejlepší, když na ně zautočíme tvrdě. Ukázat jim, že na mým území nebude něco, z čeho nebudou mít zisk. Máte snad někdo lepší plán? Tuhle krajinu perfektně znám. Odtamtud vedou vlastně dvě cesty, že? Nalíčíme tam nějakou pást, až si budou myslet, že mají klid, vyvedeme somilu. Super. Lorenzo, ty odejď s nákladňákem a my se dáme do práce. Takže chlapi, jdou se převzít nové pozemky. Nikoho nenechte naživu, mohli by být později trable. Připravení? Jak nikdy. Kurva, to si píš. Poplach! Pojďte sem, máme tu malý problém! A dobře, kde jsou? Tamhle je. Kámo, to vypadá jak policajti ještě. Ale fakt, mají normálně, jak mají ten modrý odstín, tak to vypadá, kdyby to byli policajti. Mají úplně dobrý, ale... Naštěstí to policajti tady se mnou nejsou. A kdyby byli, tak si mě stejně nevšímají. Já tam nevidím přes to listí, kámo. To není dobré. Tak ten dostal nakoupeno. Ten asi taky to tak vypadá. A je tam ještě jeden. Tady ještě někdo. Tak ten dostal Enio, taky. Oni zdrhají. Vem si jejich auto a oddělej je. Co to bylo za zvuk? Sakra. Zdrhají, mám si vzít jejich auto. Jakože tohle auto. Tak jo, no. Hej, ten týpek je furt živej. On mi ještě prostřelí nádrž, no tak to je super. A teď mi řekni, jak s tímhle autem je mám pronásledovat, ne? To auto vůbec nejede. Tak, tady je liže doprava a jsou tamhle. No tak to bude fakt jako zajímavý je dohnat. Jak je mám dohnat, když to auto nejede? Počkej, dojeď a zlikviduj. No jasně, ale já je nedojedu ani. To vypadá, že se rozsekali. On tady je strom, chápu. A počkej, hele. Lesknují. Dobře, fajn. Tak přeci se jen tak past vyplatila. Panové, tyhle akce mi připomínají mládí. Teď už jenom sedím za stolem, na prdeli a jednám přes prostředníky. Co uděláme s těly? Zvažte je a hoďte do řeky. Zakopat je nemůžeme kvůli policejním psům. Ale Jirčani udělali obrovskou chybu, že pálil přes den alkohol. I když je to známka, že nestihali vyrábět a pálili kvalitně. Enio, Marku, vy jeďte předat zásilku k baru. A dejte si nějakou specialitu. Zasloužíte si to. Děkujeme, šéfe. Jdi promluvit s Peponem na dvorek v Salieriho. V Salieriho koupelně si můžeš odskočit a později doplnit zdraví. Ale se odemknul sklad zbraní, jo, to je super, takže v koupelně někde, tady je koupelna. Aha, ne, tady je koupelna, tady si můžu doplnit, jasně, chápu, tady se doplňují životy, dobře. Třeba zavřít dveře, jsem se tady nějako staknul, asi bych mohl schovat tu zbraň, teď už jít ven. Tak, po schodech dolů a já mám jít teda na dvorek, takže dozadu. No, tudy. A kde je ten... Hele, dobré ráno, Enio. Jdeš akorát vhod? Dobré, pane, jsem k dispozici. Potřebujeme vybrat peníze za ochranu. Rozumím, pane. Kdybyste mě hledali, budu v kanceláři. Vili tě poví víc. Pojď do auta, pojedem jim. Fajn, můžu řídit? Jasně, tady máš klíčky. A pozor na lak, ať to nepoškrábeš. Každý řídí líp jak ty. Tak kam jedem? Pojedeme vybrat výpalný do Newarku, do jednoho baru. Jo, vím, jak je myslíš. Super. Jedeme tamhle do nějaký restaurace teda. To jsou bariéry, tyhle. Doufám, že to projedu. Jo, projedu, je to dobrý. Naštěstí ty bariéry jdou i zničit, takže to projedu úplně v klidu. Za mostem je to teda doleva a pak to mám přímo proti sobě, takže bych tam u toho měl rovnou nějako i zastavit a vlízt dovnitř, vybrat ty výpalní a pojedeme dál. To mi jako dost připomíná tu misi uprchlík, nebo uprchlík ne, ale běžná rutina, kde se vybíralo vlastně výpalní z těch restaurací a motelů za městem.
Zdravím, pánové. Zdravíčko, pane. Slyšel jsem, že tady pro nás máte nějakou odměnku. Jo, určitě. Nechci mít žádné problémy. Hej, Taliane, co tu chceš? Tohle je náš flek. Hele, frajere, táhle ti z držky jak z kanálu. Tak koukej, zmizem, než ti vyčistí obrubník. Víš, kdo já jsem? To víš, že jo. Enio, jedem za tím sráčem. No do prdele. A pronásledovat Irčana, ale kde je ten Irčan? Mám tady vzadu pod sedačkama zrovna dvě hračky, takže ať jedem kamkoliv. Ať ten debil jde klidně za armádou, skurvíme jim den. Jo, jasně, jenom by to chtělo si tam ještě zařadit rychlost a musíme jet za ním. Doufám, že mi neujede, i když s tím Bolt Acem by měl být ten závod tak nějak vyrovnaný, si říkám. Hele, už jsem za ním, takže daleko mi neujede, je to v pohodě. Tady v pohodě. Tohle je docela dobrý, takhle ho nahánět, když jsem furt za ním. Serem na něj, najdeme si ho pozdějc, je jich tu víc. O, počkej, ono jich je tady víc, no tak to ne, tohle, to ne. Počkej, Cold Black a normální, jaký je v tom rozdíl? Ještě někde, jo, tamhle jsou ještě dva, vidím je. Aha, tak ti o tom budu vyprávět ještě týden. Toto vůbec bylo zaburany. Ale Irčani, serou se kam nemají a dělají furt bordel. Tak to potřebovali. Asi jsou dost nasraný kvůli tý palírně. Aha, jsou nasraný kvůli palírně, ani bych se nedivil, tyjo. Že tady kolem divadla, rovně tamhle bych to měl vzít doleva a budeme u Peponeho. Naštěstí mám plný životy, ale ten druhej Lojza je na tom podstatně hůř. Má tak nějak akorát polovinu, ale to je jeho problém. Neměl tam vystrkovat rypák. Dobrá prácička, Anio. Hele, skoč si na svačinu. Já řeknu Peponemu, co se stalo a pak se sejdem v baru. Že do baru, jo, nebo kam mám jít, počkej. Zpátky domů. Takže zpátky domů, no. Palác, jo, mi chceš říct. Jo, tady mám domů. Tady mám domů, ale nevím, co domů tady. A co jako tady mám dělat v té koupelně? Asi si mám skočit na hajzlik. To je randál teda, jako jo. Asi se mi fakt chtělo. Jo, ale ten jede. Okej, třeba mám jít někam jinam než domů. Ale je to napsaný špatně, nevím, co se děje. Čau, Andrew. Dal bych si něco k šněvku. Enio, myslím, že bychom měli po včerejší noci těm Irčanům zatopit. Přidávce jednomu klientovi nám pár Irčanů zničilo kvalitní zboží. A to si přece nenecháme líbit. Horší je, že nám zmasakrovali dva chlapy a to přehnali. Do prdele, co mám udělat? Potřeboval bych vědět co nejvíc o ty jejich skvadře. Jasně, už teď je to hotový. Takže si máme zjistit nějaký informace o nich. Není problém, takže si tady ukradnu nějaký auto. Když očividně všechny tady ty auta jsou naše, takže vlastně nic nekradu, jenom si tady vezmu moje nějaký auto z garáže. Tady mám k dispozici a jedu do toho Pompej baru teda. A další luxusní věc, která se mi tady jako na tom modu líbí, je to, že když vyjedu z toho Peponeho baru, tak se mi vůbec jakoby nepouští žádný načítání, jako to bylo v klasickém příběhu, když jsme vyjeli ze Salieriho baru, tak se tam vždycky objevilo jakože loading a museli jsme chvíli čekat, než se to načte. Tady nic, tady rovnou prostě jedeme, rovnou jsme v otevřený mapě, což je úplná bomba. Nikdy nezdržujeme, jako jo, má to trošku takový svý malý mouky, ale bomba, kam. Si to tady takhle zkusím zkrátit touhletou cestou, myslím si, že by to mohlo vyjít, doufám, že si tady nenamlátím nikde ciferník, nebo že si nerozmlátím auto, nebo tak něco. Každopádně to vypadá, že to by mohlo vyjít, ale auto jsem si nerozmydlil, všechno je v klidu a jedem. Už jsme u toho Pompej baru, takže teda tady si mám promluvit s tím Alfredem. Ahoj, Alfe. Čau, Enio. Co pak máš na srdci? Prosím tě, včera v noci nám pár Irčanů zničilo kvalitní zboží a zabili pár chlapů. Zadrž? Irčanů? Jo, proč? Ty vole! Slyšel jsem, že jste pěkně nasrali tím pláckem za městem. Hele, jednoho poburu,
od nich znám. Měl jsem s ním pár problémů. Většinou, co jsem si tak povšimnul, jezdí do nějakého skladu poblíž. Doporučuju ho sledovat. Bydlí kousek odsud a jezdí v autě bez střechy. Díky, Alfe. Máš to u mě. Není zač. Držím palce. A pak se sem zastav. Zjistím ti víc věcí. Koukám. Asi mám štěstí. No, neměl bych otálet. Jo, takže tady máme Irčana, takže musíme jít okamžitě rychle za ním, než nám ujede. Protože s tímhle autem to bude asi rychlovka. Takže ho nejdeme rychle. Teď mi řekni, kde mají ale ten sklad. Teď tady jeden sklad už jsme jim vykropili, ne? Nebo co to bylo? Teď mi řekni ty kluku, kam jedeš. Kdyby tady, jako tamhle v té části, jak jsou otevřený ty vrata. Super. Tak už vím, kde mají sklad. Za Alfredem, jo, takže zpátky do toho Pompej baru. Okay, tak já tam jedu. Takže do Hobokenu to vzít, rychlovka tady to půjde dolů. Že se to auto rozkouří na maximálku celkem snadno a pak bych to mohl sakra. Tak tohle není dobrý, teď musím ujíždět ještě bengáčům. Auto moje není a mějte se hezky, já jdu dovnitř. Enio, tak co? Už vím, kde mají ten sklad. Co ty? Zjistil jsi něco? No to si píš. Nedlobu se jen v prdeli a chlastám. Vede je takovej jeden cápek. Jmenuje se Peter Alfred. Co jsem tak slyšel, připravou se na vás. Chtějí zničit veškerou peponého sílu. Dobrý vědět. Co dál? Ten sklad je víceméně taková jejich základna. Když na ně zautočíte tam a postřílíte je všechny, budete mít na dobro klid. Super, Alfrede. Díky moc. Pohodě, Enio. Prorodil vše. Takže jdeme zpátky teda do Peponeho baru. A jdeme mu předat ty informace, co jsme právě získali. Že nám to aspoň k něčemu bude. Tak nějak popravdě se zarážím nad těma penězma, co máme vpravo. Nevím, za co je dostáváme, proč je dostáváme. Ale přibývají nám. A taky nevím, k čemu nám jsou teda, ale to už je věc vedlejší. Na to přijdeme třeba postupem hry. Policajti, pardon. Pardon, kluci. Ty vole, já si budu muset ukrást jiný auto, s tímhle neujedu ani náhodou. Takže jdeme Peponemu předat informace. Tady si odparknu tenhle křáp. Šéfe, zjistil jsem o toho Alfreda poměrně dost. Sledoval jsem jednoho i takovýho Irčana přímo k ním, do jejich základny. Enio, skvělý zprávy, díky moc. Alfred už mi volal, mám i další info. Jdi se nás bavit, pomalu, ale jistě. Takže se připrav na zítra, zmobilizujeme to tu a ukážeme těm irským parchantům, proč se do nás nesrat. No a to by bylo z Rise and Fall všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu dalšího dílu, popřípadě u dalšího videjka, takže zatím zdarec.